Je to už skoro měsíc, co na linku 164 vyjela trojice midibusů od turecké firmy BMC. Tyto autobusy si všichni vesměs chválí, nikdo s nimi nemá větší problém, ovšem pořád je tady jeden velký otazník. Dá se v tomto autobuse natočit Metrobus Express? Rada hlavního města Prahy minulý týden schválila, že letos vypíše vůbec první soutěž na provoz železničních linek na svém území. Dopravce se bude vybírat na dvojici městských linek S49 a S61. Zatímco první linka jezdí v Praze již dlouhá léta a od roku 2018 na ní zajišťuje provoz Arriva, linka S61 bude na pražských kolejích novinkou, která propojí Vršovice, Hostivař a Běchovice. Na obě linky má vyjet celkem 6 nových nízkopodlažních elektrických jednotek s kapacitou 240 míst a 7. souprava bude záložní. Obě linky budou jezdit v 30-minutových intervalech a zastavovat budou mimo jiné i na řadě nových zastávek, s jejichž výstavbou se v blízké době počítá. Vítězný dopravce bude zajišťovat provoz obou linek od prosince 2024 na dobu 15 let. Součástí smlouvy budou také opce na prodloužení tras obou linek, která jsou ovšem nyní podmíněna modernizací stávající pražské železniční sítě. V budoucnu by pak k této dvojici měla přibýt ještě třetí městská linka S71. Organizace ROPID minulý týden zveřejnila plánované změny linkového vedení v souvislosti se zahájením provozu na tramvajové trati na Pankrác. Do Prahy se tak po téměř 9 letech vrátí tramvajová linka 19, která propojí právě Pankrác, Vršovice, Strašnice, Žižkov, Vysočany a Lehovec. Dále se také změní trasy linek 5, 13, 16 a 24 a většina spojů linky 193 bude nově končit již na Pražském povstání a na nádraží Vršovice bude pokračovat pouze 40 párů spojů denně, povětšinou v bizarním intervalu 24 minut. Tato změna rozbije lukrativní svazky linek 10 a 16, respektive 5 a 26 a zároveň vinou ní zanikne několik využívaných přímých spojení. A to vše proto, aby mohl být v provozu ani ne 300 metrů dlouhý tramvajový pahýl. K tomuto tématu jsme v úterý vydali komentář, ve kterém Aslanex podrobně hodnotí a popisuje plánované změny. Pokud jste ho ještě neviděli, určitě se podívejte. Praha letos rekordně investuje do rozvoje bezmotorové dopravy. Oproti poklesu, který zažila jak automobilová, tak veřejná doprava, naopak cyklistika zaznamenává obrovský rozvoj. Z jízdních kol se tedy v Praze postupně více stávají prostředky pro dopravu po městě než pro rekreaci. Není důvod tuto dopravu nepodporovat, jelikož každý cyklista znamená více místa na silnicích nebo ve veřejné dopravě. Největší změny se odehrají na cyklostezce mezi Zbraslaví a Vraným nad Vltavou, která je teď nesmyslně rozdělená úsekem po polní cestě. Dále se napojí cyklostezka z Vestce na Prahu, chybějící úsek mezi Rybníkem, Labuť a Kačerovem a zásadní změna bude i podjezd Mánesova mostu na Malostranské straně Vltavy. Mimo těchto staveb je v plánu postupně budovat cyklostojany především na přestupních bodech MHD. Pandemie covidu tak konečně poukázala na zásadní nedostatky cykloinfrastruktury v Praze, kvůli kterým musí dnes cyklisté hojně využívat přetíženou silniční síť. Praha toto pondělí schválila zdražení tarifu PIT na svém území. Nový ceník jízdného vstoupí v platnost 1. srpna. 24-korunová jízdenka nově zdraží na 30 korun, 32-korunová pak na 40 korun a denní lístek bude stát 120 korun místo 110. Odpovídající SMS jízdenky pak budou ještě o něco dražší. Naopak ceny pražských předplatních jízdenek se vyjma těch přenosných nijak nezmění. Dražší bude naopak jednorázová jízdenka na Petřínskou lanovku a poplatky za využití parkovišť P plus R. Od roku 2022 pak bude také zastropována cena jednorázových jízdenek za jeden den, a to na 120 korunách. Necelé 2 měsíce po únorovém zisku stavebního povolení pro tramvajovou trať do Libuše se pražský dopravní podnik jal hledat zhotovitele této stavby. Hodnota vypsané zakázky na zbudování 1,7 km dlouhé trati dosahuje 350 milionů.
Podle posledních plánů měla být trať na Libuši zakončena úvratí, protože se počítá s jejím prodloužením na Nové Dvory. Ale nakonec se rozhodlo, že na Libuši smyčka vznikne a po dostavbě zbytku tratě se snese. Tak jen doufejme, že prodloužení nezůstane jen na papíře a smyčka bude opravdu pouze dočasná. Pátek 16. dubna zahájil pražský dopravní podnik výstavbu nové tramvajové smyčky na Zahradním městě. Důvodem je plánované navýšení kapacity tramvají, a to nejen díky nové vlakové stanici Praha Zahradní město. Nacházet se bude pod jižní spojkou v místech bývalého parkoviště. V budoucnu má nahradit dnešní smyčku Staré Strašnice u zastávky Radošovická. Díky smyčce je na léto také naplánována zhruba 3 měsíce trvající výluka z důvodu napojení smyčky na trať. Smyčka bude dlouhá 660 metrů a stál bude zhruba 98 milionů korun. Pravidelný provoz bude zahájen 16. září tohoto roku. Pražský dopravní podnik vypsal soutěž na dodávku 15 bateriových trolejbusů, které budou obsluhovat plánovanou linku do Myškovic. Ta dnes nese číslo 140, po vyjetí prvních trolejbusů se však dle současné metodiky přečísluje na linku 58. Poptávaná vozidla budou kloubová s kapacitou mezi 35 až 45 sedícími cestujícími s minimálním dojezdem na jedno nabití 12 km. Cena zakázky je 300 milionů korun a prvními trolejbusy bychom se mohli svést na konci roku 2022. Hlavní město vypsalo tender na lávku nazývanou Holka, která spojí tyto dvě městské části s ostrovem Štvanice. Lávka bude určena pro pěší a cyklisty. Výjít má na necelých 200 milionů korun a otevření Praha plánuje na rok 2022. Opožděně ale přece vyjeli minulou sobotu, první víkend po ukončení uzávěry okresů, sezónní vlaky KŽC a Českých drah. Výletním vlakem se tak opět dostaneme třeba do Brd, Českého ráje či na Kokořínsko a nově také až do Mikulášovic, kam od letoška jezdí Lužicko-Horský rychlík. A tak jsme se dostali na konec dnešního expresu. Abych odpověděl na otázku z jeho úvodu, ano, v tomto krásném autobuse se dá bez problému natočit, nicméně my jsme se rozhodli radši hned několikrát změnit prostředí. Další expres tady bude opět za 2 týdny, nicméně už příští čtvrtek, tedy 29. dubna, se můžete těšit na náš slavnostní narozeninový livestream. No a v sobotu 15. května se pak můžete těšit na již 3. dobrodružnou jízdu s metrobusem. Počet volných míst se ovšem velmi rychle tenčí, takže neváhejte s přihlašováním. Určitou motivací pro vás může být, že nás na ní bude vozit tato krásná žlutá karosa. Všechny potřebné informace najdete dole pod videem. Toť ode mě vše, hezký zbytek dne a ahoj.